na Disco Dance, krásne tretie miesto, Rose Girls 2, Seven Dreams. Gratulujeme a poďte prosím sem k nám, dopredu. Seven Dreams, prosím, poďte sem, tretie miesto, krásne. Obrovská gratulace i vám. Jedna fotka z vašich řad. A jdeme dál. Druhé místo. Taneční centrum Beta Pardubice. Hej, hej, hej! Obrovská gratulace i vám za druhé místo, skvělé. To je radost. Druhý místo. To bylo v tom Miloše Králové, tam ten Olymp, jak to bylo spojení, ty kombinace, těch tanců. Je vás hodně, děvčata, běžte do strany k reprákům, ať se na všechny dostane. Že byste určitě brečeli, kdybychom vám nedali medaily a nevisela nad postelí dneska. Tak a medzi tým by som vyhlásila prvé miesto Beta Pardubice Girls Edition. Gratulujeme. Prosím dopredu. A už máme místo. Takže ešte raz gratulujeme za krásne prvé miesto. Prosím, nezabudnite sa ísť vyfotiť. Prvé poschodie. Vás je stále menej a menej. Mám před sebou diplom na disciplínu Disco Dance. Začínáme od čtvrtého místa. Čtvrté místo dneska získává skupina Luna Jičín Secrets. Pojďte k nám, pojďte udělat řadu. Dort holky bude příště, musíte zamakat. Ale byli jste skvělé. Holky, takhle to dám na začátek. Gratuluju.